My dneska jdeme do Zubrnic a opět tady řešíme dopravu. Tak opět jsme zjistili, že to už od minulého týdne víme, že neexistuje tady autobusový nádraží. A představte si, že tady ta zastávka se jmenuje Divadlo, ale je na tom bývalým autobusáku, přičemž Divadlo je až tamhle daleko za rohem a tam se taky zastávky jmenují Divadlo. Takže musíte prostě najít tu správnou zastávku Divadlo. A tam najdete autobus 452, který jede do Zubrnic. Tak a my tady budeme čekat ještě 12 minut a pak snad přijede a pojedem. Tak jsme dojeli do Zubrnic. Vlastně jsem vám neřekla, co tady budeme dělat. Je tady památková rezervace Zubrnice a my máme od 11:30 prohlídku, tak zatím se jdem podívat, co tady ještě jiného se dá vidět. Ale jinak je to taková sympatická vesnička. Tím linkáčem to trvalo plus minus půl hodinky. A vystoupíš tady, že se ten dostat jmenuje Zubrnice. Je tady to Zubrnice, do kterých za chvilku půjdeme dovnitř. Já se jmenuji Lucka, teďka společně strávíme zhruba hodinku a čtvrt hodinku a půl na trase. Uděláme si takové kolečko tady po návsi, navštívíme Kupecký krám, půjdeme se podívat do druhé nejbohatší zemědělské usedlosti v Zubrnicích, projdeme si její dvůr, ve stodole si ukážeme, jak se třeba mlátí obilí cepem, půjdeme se podívat do sušárny ovoce, pak do interiéru té roubenky, potom navštívíme školu, protože určitě děti nemají dost školy letos, tak se to vynahradíme o prázdninách. A kostel, kdo nestihl, tak si potom prohlédnete samostatně, ten už je přístupný, volně otevřený. Je 19. století a svou činnost ukončil někdy v 50. letech. Souvisí s tím právě i to, že JZD tady začalo využívat ty zbylé domy jako sklady a podle toho se začala měnit ráz té vesnice. Začaly se tady stavět své domy a mezi nimi i tamhle tu ošklivou betonovou smíšenku, které jste si určitě všimli, když jste sem přicházeli. A proti té smíšence už ve finále ten koloniálek neměl žádnou šanci, takže zhruba v té době ukončil. Tady z toho obchodu jediný původní kus je tady ta krámská skříň. Zbytek toho interiéru je tak různě popůjčovaný, podarovaný a poskládaný z toho, co tady máme k dispozici. Tadle to je lednička, tady se dával led, zavřelo se to a tady se vlastně dávaly ty potraviny dovnitř a když se tenhle dostal, tak se tady vypustil a prý v tom vydrželo ve spodí 4 až 5. Tady holky vzpomínají na špulky, tak schválně. Víte, co je špulka? Kolik toho mám doma takové. Byla druhou nejbohatší Zubrnicí v té době. Působil tady německý sedlák Richter, který v roce 1808 dokončil stavbu tady toho velkého roubeného domu. A je to dům typický chmelařský. Ty se vyznačovaly právě svou velikostí. Měly rozlehlé, často dvou až tří podlažní půdy, na kterých se a tím se sušily ty chmelové šišky, sušilo se přirozeným teplem. Což ale po nějaké době bylo dosti nepohodlné, protože muselo se hodně spoléhat na počasí, dlouho to trvalo. Tak později se začaly... se mi protáčí v ruce. Ještě písničku. A dalo se i chodit vlastně dokola. Jo, dokola toho mlatu. Zvířátka. Takže jsme tam zapřáli koně nebo vola. To vám potom ukážu za stodolou, jak vypadá žentol.
ten obcházel dokola, roztáčel taková velká ozubená kola a ta potom přes hřídel roztáčela tady tu dlouhou tyč, zvanou transmise, na kterou se potom jenom natáhly pásy o řemeny, které se přetáhly přes tu mlátičku a jak se to točilo, tak nám to stroje krásně rozpohybovávalo. Trpký a samotný se to moc není dobrý a je to dřín. Tohle ještě není úplně dozrálý a jinak se z toho dělají marmelády anebo dřínkovice, alkohol. Sušárna, je to sušárna bezdýmová, je z poloviny 19. století a je tady původní, teda z té větší části, z té hlavní části. Bezdýmová... takové, že by hrozilo riziko popálení. Když vešky v tom kotli se vařily celé, nevypeckovávaly se, a to z jednoho prostého důvodu, protože tady na ten kotel byla potřeba velká hromada těch švestek a vypeckovávat švestičku po švestičce, tak to by nám z toho dřív hrálo. Takže se ty švestky rozvařily celé a pak se ta polena protáhla přes ten děravý hrnek, který teda není na špagety.
Návštěvou místního kostela náš výlet do Zubrnic pomalu skončil. Určitě doporučuji se tam zajít podívat a přečtěte si, je tam i napsáno výňatek z kroniky Zubrnic, jak málem kostel byl za Komančů už srovnán se zemí. Tak jsem ráda, že se zachoval, zachránil a děkuju, že jste tenhle vlog sledovali a pokud pojedeme na nějaký další výlet, tak já vám zase něco málo natočím.